Občanské sdružení Kultura pro Slezskou Ostravu pro vás na Slezské Ostravě pořádá pravidelně dětský den, na kterém můžete vidět klauny, kteří vám na požádání sestaví jakékoliv zvíře, které si budete přát. Dále můžete vidět žongléry, kteří své umění bravurně zvládají. Své děti můžete nechat se skákat na skákacím hradě a při chvíli času si zasoutěžit v některé soutěži nebo sledovat divadlo. Pro všechny děti jsou připraveny autíčka a motorky. Nezapomněli jsme ani na nejstarší děti, proto je připraveno výborné pivo za příznivou cenu. Pracovníci KPSO jsou vám k dispozici po celém areálu kulturního domu Muglinov. Jsou připraveni zodpovědět jakýkoliv dotaz, který jim položíte. Nezapomeňte, že Kultura pro Slezskou Ostravu pořádá Rockfest, na kterém vás také rádi uvítáme.